Dámy a pánové, zdravím vás opět z Mordoru a jsme tu minule, tam kde jsme minule skončili, ano, snad není to jiný save, jsou tady dva savey a jsme tu tam, kde jsme teda minule skončili, přesně někde tady, takže jo, říkal jsem si, že to budu natáčet každý den, dva díly jsem říkal samozřejmě, to je si říkali, jo, easy, to natočím každý den pěkně videjko, no, samozřejmě, já už radši nic slibovat nebudu, protože také nikdy nic nesplním a co jsem to klikl? A jsem klikl něco na klávesnici, omylem, a teď jsem se tady zamotal do gamepadu. No, nevadí. Tak, teda skončili jsme snad tady, nevím přesně kde, ale my bychom tady a máme se dostat tamhle za tím bosem, ke kterému se snad dostaneme lehce. No, skočíme to dolů, nebudeme se s tím srát. Tak, zapneme si náš wallhack. Ač. Jo, to jsem zapomněl. A jak se to mačká? Jo, takhle, moment. Že si dáme upgrades. To máme, to taky, nic víc nemůžeme, ok, nevadí. A co jsem to, jo, tady vlastně. Chtěl jsem si zvýšit životy. Jo, no. Zatím tady nic nechci. Pak jsem chtěl tady sword. Tady tohle. O něco jsem si vyril do svého mešíšku. A teď nějak nemůžu. No. Mám prostě nějak vylepšený meč. A nevím ani jak, no. Je. Nevím. Vypadá nějak jinak, no ani ne, jenom jsem si tam vyril nějakou značku. No, pokračuju v tom dělání těch 20 minutových odplivů, nevím, jestli se vám to líbí, nebo ne, nikdo nic nenapsal do komentáře. Tak to tak prostě budu dělat i nadále, tady si sebereme kytičku. Když už se nám tady tak seberí, když se nám tady tak... OK. Tamhle vidím nějakou skupinku nenažraných. Hej. Zde oni se tam s někým rvou. No, to teď jsem pěkně v prdeli. To je nějaký boss? Dobře, hubu. Ty popičáku jeden. Brním z tebe gamepad. Snad mě nenapadne tamhle z ta skupita. Jo, tak. Pořádně to nějak. Chceme ho zabít, chceme od něj získat informace. Moment, jaké já chci informace? Jasně, to nevím, co vůbec je, ale tak si odhalíme třeba tady toho. Skvělý, to je nějaký lukostřelec. No to je nádherný. To
tohle se mi vždycky líbí, jak ho pěkně, no. Jo, to je prostě nádhera. Zase se bereme pěkně do naší. On to, to nezdrhá, to mě nezajímá celkem ani. Tak, je to křiv nějak moc nefunguje na to skrytí. Ale... No plus power 4, to je nádhera. Ukážeme si mapu. Jo, my máme ji teda. Kam tam? Jo. Jaký novej úkol tady máme, což ten nás moc nezajímá. Spíš má nějaký upgrade, nebo ježiši, to se nechtěl. A tady máme nějaké... Co tady, aha, tak... tady to, já už jsem většinu přečetl si. Mám s tím tady nebudu zatěžovat tím čtením. A co tady máme? Wow. Jaké Cčko. Tak to je fakt hustý. No tady nemáme no runes, skončím runes get more. A jo, to jsem si jenom odemkl na... nebudu to radši řešit. Se v tom zatím tolik nevyznám, takže... No tak tam budou nějací... sráčíci. Což ty bychom mohli možná vyřídit. Tak ten to schytal, chudá. A jo. Tak to bylo docela hustý. Jsem ani nečekal, že takovýhle triček umí. No, tam nepotřebujeme, chceme spíš sem k někam jít. Ale nějak tajně, aby nás neslyšeli, nechci být zrovna odhalený, protože potom by to tu mohl být docela masakr. Dobrý. Možná můžeme vylézt. Jo, easy. A když si sebereme, to nám snad bude dávat celou dobu, ne ty úkoly. Že sléz, nalez, skoč dolů. Kvídle blbosti. No, snad. Tak, to jsme sejmuli. No. Mně tak. Ty by... Ne. Ne, dobrý, nic tu není. No to je dramatická hudba, velmi dramatická. No my tamhle. No co tam je? To je ten boss. Moment. Tak teď jsem zmatený, co my máme označený. Moment, to jsme se nepohodli. To jsme se vůbec nepohodli, sakra. Sauron Army, ale my jdeme na tohodle. No jasný, na něj. To by měl být taky, ale tady někde. Tak já jsem zmatený, sakra. Jsem tady ještě viděl něco. Pendis. Jo, to je zase nějaká kytička nová, ne? No jasné. No.
Takže jsme museli ještě startnout misi. To je fakt super. On ho nechá, tak aby ho tak schválně zbyli. Srabáček. Snad se vám tato hra líbí, je teda hodně. Zatím mě tato hra akorát jenom překvapuje. Aha, jasný. Co mě mrzí, že... Slay the orc captain, cut off the head of the snake, and the body will wither. Archers, I must take out the eyes of the camp. The ground broke loose, and now someone's gotta go get it back. I heard the slave begging for mercy, begging you for his life. If one more runs, we'll be out of here. Dobrý, chci to zabíjet snajpříky. Už je spadl nádherně dní. To je vončo. Tak. Hlavně ani nespadnou. Tak. Ten luk možná by se hodil, nebo ne. Tady, jasný. Ale moment. Tamhle jeden, tam ještě archer. Ne, tohle nepůjde. Tohle nepůjde, co oni tady dělají, ty sráčíci. Tam je jeden, tam je další. Brý, ty vypadají retardovaně. No, až ty na toho, ten má oči vzadu. Tak tam tam si koukám taky. Tak ten cíl ale zasloužil, to musíte uznat. Tak tamhle z toho taky pěkně. Tak, dostali pěkně do hlavičky. Takhle jsme to docela blbě začali. Mu teď fusnu do ksichtu. Aspoň, že už by tu neměli být žádný snajpři. Kdyby mi ty lidi mohli pomoct. A ne tam tak nevinně čumět, jako debilce. Pojď, teď drtím. To je tady docela je demolů. Líbí se mi, že tady jsou vlastně bojová technika, pokud jste hráli Batmana. Arkham Origins, co bylo ještě? Batman, Arkham City. Tady máme docela kombíčko, co? No kočení. Ačku, tak. Vysaj! Vysaj bonk. Tak a jdeme vysaj bonk pořádně. Teď ten je mrtvej. No to by mě zajímalo, jak budeme potom zabíjet tenhle lukostřelce. Bude zábavička, no.
Dobrý, odhalíme si tohodle. Ježiš, další lukostřelec. Dobrý, vypadá, že většina jich je trošku dál. Takže... Ale jo, je po něm. Tak si sebereme pěkně. Líbí se mi, že ten meč pěkně jakoby i tak září jako v tom, jako jak když byli, jestli jste viděli Pána prstenů, což doufám, že jo, všichni, že to viděli. Tak tam, když jakoby byly orkové poblíž, tak svítil modře, ale tady to je myslím kvůli nějaký tý síle, že jak jsme takhle tý debilně, jo. Tady to nepotřebuju. Nepotřebuju strength, nepotřebuju impact, nepotřebuju, tohle by se mi docela líbilo. No, my už nemáme nic. Ještě, aha, teď je cinematik, takže si to užijte. So you didn't die 10 years ago. I take it you did not come here to arrest me for treason. Captain, you and I are all that remains of that garrison you loved. And why did you come here? Looking for a slave that fought the Black Hand of Sauron. More like ran away from him. You know this man? Of course. I'm staring at him. Where are the servants of the Dark Lord? Do you even know? Perhaps. This is no time to keep secrets. I have been stuck here for weeks. Steady. Come to the outcast camp. We shall ask my scouts. I'll be there. Oh, nana. On tu bude? Gloom. Gloom. Jak on se vlastně jmenoval? Když jsem se nedávno díval na Pána prstenů. Gloom, ne? Gloom, Gloome. To... Ne, co to je? Co to je? Back. Tam ještě nemá svého miláška, pokud se nepletu. Pokud mě... má mysl nemýlí, tak tady snad ještě ani nemá miláška. No, tak bych udělal tohle. Tak. A můžu mít dvě runy. Oh yeah. Sauron Army, no. Tady toho, ten... ten nevypadá tak strašně, jenom Power 3, ale... Co mě, co jsem depresivní z těch lukostřelců, protože... Takže z nich jsem fakt docela posraný. Nevím, jak se proti ním bude vůbec bojovat a jestli to bude vůbec trochu příjemný proti ním bojovat. Což asi nebude, že jo, no. A jak si to potom stejně někdy něco přečtu, teď s tím nebudu zaobírat. Jinak grafika u téhle z té hry je, ty vole, fakt superová. Překvapila mě jako svině. Co tam je? Co se tady děje? Co to jako má být? To je nějaká bitka nebo co, ty vole? O, tam jsou zase orkové, já už myslel, že... Teda orkové. Jak ono se jim říká, já to zase zapomněl. No, tak to je asi, když tak vzpomenu, možná někdy. Možná. No, tak tady ty nechám být. Hej.
Neblokujte mě! Toho debila pěkně vypadá. Hej, co? Ty zmrde jeden. To je fakt. No dobrý, jste volní, dementi. Ta pojď. Co, bolí tě? Bolí tě to, hova? Bolí tě to? Tak pojď, vole. Odpověs mi to držko jedno. A teď tě to již zrasím jako sračko jedno. Co, vole? Co teď povíš? Hovím, co? Ty vole, tam jsou nějaký snajpři. No. Tady máme... Jo. Ne. Jo. Ne. Jo, ne, jo, ne, jo, ne. To by měla být mise na toho Gluma. Na toho starého, dobrého hobita. A já nevím, já se s vámi rozloučím. Vyjde to, tohle video by mělo být v úterý. Což nevím, kolikátýho je, se můžu podívat, jo. 7.10. pardon. A možná zítra něco natočím taky. No, snad se vám video líbilo, pokud ano, tak nezapomeňte lajkovat, snad se vám tato hra líbí, mě docela hodně, jo. Je grafik. Ježišimaria. Takže můžete lajkovat, odebírat, komentujte něco, můžete. A ježiši. A tak no, já nevím, co teď říct, protože mě tady pěkně teď serou. Tak, no zabijem si a ukončím to. No, no, nebudu se s ním srát. Oh, to píči, a to zaseru. Ne! Ježiši, dáme panové, tohle jsem nechtěl rozpoutat. Víš co, zavři hubu. Nikoho tady nezajímáš. No, takže já se s vámi zatím loučím a... Jenom pokud... Ty vole, co tamhle, tam nejdu už vůbec. Pokusím se tady zdrhnout tomuhle sráčovi. Neby se mu zdrhnout se tak vůbec. No, takže já se s vámi zatím loučím a mějte se. Čus.